umělá až mystická bytost, tvor nadaný obrovskou silou. To je pražský golem. Údajně byl stvořený pomocí tajných obřadů a tajného božího jména. Jeho tvůrce měl být pražský Rabbi Lev. Tato stará židovská legenda stále vzrušuje. Byl golem opravdu vymyšlený, a nebo je na tom příběhu přece jenom něco pravdy? Pojďme nyní po golemovi pátrat s klasikem novinářské reportáže Egonem Erwinem Kišem. A Rabbi Lev jim pravil: chci stvořit golema a proto žádám vaši pomoc, neboť k jeho stvoření jsou nezbytné 4 živly: oheň, voda, vzduch a země. Ty, Izáku, si živel ohně, ty, Jákobe, vody, já jsem vzduch a my společně utvoříme ze 4. živlu země golema. Tato tajemná událost se měla odehrát v roce 5340 podle židovského kalendáře a 1580 podle kalendáře křesťanského. Pokusme se nyní s odstupem mnoha staletí zjistit, jestli je příběh umělého člověka, za kterého je pražský golem považován, opravdu jen vymyšlený. A kde začít pátrání jinde než v archívech, knihovnách. V tomto případě půjde o Národní muzeum v Praze, o knihovnu, o oddělení novin a časopisů. Prager Tagblatt 12. září 1920, strana 3, po stopách golemových od Egona Erwina Kische. Pocházel z maďarsko-halického pohraničí a bydl v přístavku dřevěné synagogy. Počátek této reportáže datuje zuřivý reportér Egon Erwin Kiš do roku 1915, tedy do 2. roku první světové války. To když se zcela náhodou ocitl coby voják rakousko-uherské armády v domě chudého venkovského žida. Za kamny byly naházeny knihy jedna přes druhou. Asi nesčetněkrát prošly rukama spousty vojáků, důstojníků, kteří už dlouho neměli co číst, ale poněvadž byly většinou hebrejské, letěli zpět na hromadu za krbem. Listoval jsem asi trochu déle v jednom z oněch foliantů, což ho přimělo k otázce: vy dovedete tohle číst? A tak jsme navázali hovor. Když padlo jméno Praha, rozzářil se a teď bylo na mě chtít se dozvědět, zda město zná. Zmíněný muž Egona Erwina Kische neobyčejně překvapoval hlavně svými vědomostmi o někdejším pražském židovském ghettu. Hovořil prý dost tajemně, jako někdo, kdo si většinu toho, co ví, nechává pro sebe. Kische však na onom muži překvapilo ještě něco, a sice jeho hluboká znalost právě o golémovi. Otázka tedy zní, co vlastně tehdy Egon Erwin Kiš u něho četl. Své další kroky vedu za vrchním zemským a pražským rabínem Efraimem Karolem Sidonem. Náš rozhovor začínáme, což není náhoda, před jednou z rabínových knihoven. Před spisy, mezi nimiž jsou i knihy proslulého Rabbi Leva. Ty modré knížky, to je vlastně jako zhruba jeho dílo, ale vlastně jako to už je třeba s novým komentářem, jestli chcete podívat, máme založení, kde se to učíme, že jo? Prozradím, že osobnost Rabbi Leva bude v našem dalším pátrání hrát poměrně výraznou roli, ale nepředbíhejme. Zatím jsme stále ještě u Egona Erwina Kische. Jsme u jeho tajemného setkání v Haliči. Z jeho reportáže se rovněž dozvíme o jisté a hodně pozoruhodné knize. Egon Erwin Kiš, ani nevím, jestli to četl, ale určitě to nečetl v originále, ale v určitým znova převyprávění takový hezký knížky o golemovi v němčině. Ale samotná ta knížka, která je svým autorem předkládána jako starý rukopis, je pravděpodobně, těžko říct, falzum, ale je prostě jako plodem představivosti toho autora,
který mimochodem nebyl žádný hlupák a byl překladatelem Zoharu. Čili prostě jako to nebyl žádný prostě jako jen tak někdo. Kniha, o které je řeč, se jmenuje Nifloes Maharal, neboli Zázraky Rabbi Léva. V roce 1909 ji ve Varšavě vydal Judl Rosenberg. Píše se tu také o tom, jak Rabbi Lév vytvořil na břehu Vltavy z hlíny umělého člověka, golema, a vdechl mu pomocí magie a tajného božího jména Šému život. A jak golema poté, co jednou málem způsobil katastrofu, opět zbavil života. Později se začalo říkat, že golémovo tělo nechá Rabbi uložit na půdě pražské staronové synagogy, což Egona Ervina Kische velmi zaujalo. Když válka skončila a Kiš se stal reportérem listu Prager Tagblatt, rozhodl se na půdu staronové synagogy vystoupit, aby zde objevil pozůstatky golema. Opět dejeme slovo jeho reportáži Po stopách golemových. Mezi hlubokými vypouklými hřbety klenutí nad opěrnou zdí je po staletí štěrk. Je-li tam pohřben hliněný výtvor velkého Rabbi Léva, je tu pohřben do soudného dne. Kdyby se měl exhumovat, zřítil by se dům boží. Zhruba 65 let po Kišově návštěvě půdy staronové synagogy se ho rozhodl napodobit badatel, spisovatel, inženýr Ivan Mackerle a jeho přátelé. Na rozdíl od Kiše měli sebou moderní techniku, včetně georadaru. My jsme samozřejmě nečekali, že tam za těmi dvíčky, že tam, když to otevřeme, že tam bude nějaká socha golema nebo nějaký, zkrátka něco podobného, nějaké zbytky, protože to už by ho objevil tenkrát v tom roce 1920 Egon Erwin Kiš, ten tam nic nenašel. Jenomže ten Kiš tenkrát naznačil, že by se ledaco mohlo skrývat pod podlahou v tom štěrku. Samozřejmě on nekopal v té podlaze, protože to by mu taky nebylo dovoleno, protože to je velice vzácný objekt, to je vlastně jedna z nejstarších synagog jako v celé Evropě. No bylo jasné, že ani my tam nebudeme moci nějak kopat. Naštěstí teda existují nějaké ty neinvazivní metody, jako například ultrazvuk nebo něco podobného. Jaké byly tehdejší výsledky pátrání? Badatelé dopadli v podstatě stejně, jako před nimi Egon Erwin Kiš. Prolezli jsme celou tu půdu, na 2 místech to začalo reagovat, tak jsme zajásali, že třeba tady jsme objevili nějakou schránku na to golemovo tělo, nebo dokonce nějaké zbytky toho golema, ale když jsme to potom vyhrabali, tak se zjistilo, že to je jenom zmačkaný kus plechu ze střechy. Takže dneska vlastně můžu naprosto jistotou říct, že na půdě staronové synagogy dneska žádné zbytky golema nejsou. Kdo byl vlastně golem a odkud se vzal? Dodnes jsou lidé, kteří tvrdí, že golem existoval. O jeho podobě mají nejrůznější představy. Své představy mají i filmaři, jako například v československo-francouzském filmu Golem z roku 1936, který se natáčel i u nás. Goleme! Postavím tě v čelo obrovské armády! Vzpomeňme také na slavný snímek Martina Friše Císařův pekař a pekařův císař. Ovšem podle knihy Nifloes Maharal působil golem spíše dojmem obyčejného člověka a jeho pánem a stvořitelem byl, jak legendy říkají, zmiňovaný Rabbi Lév. Nárobek Rabbi Léva patří mezi nejvyhledávanější místa starého pražského židovského hřbitova. Musel jsem ho navštívit pochopitelně i já, také proto, abych si připomněl chvíle, kdy jsem právě v těchto místech hovořil na téma Golem a Rabbi Lév s tehdy ještě žijícím profesorem Vladimírem Sadkem, jedním z předních znalců judaismu, zejména židovské mystiky, včetně kabaly. O Rabbi Lévovi mi pan profesor mimo jiné řekl. To byl velký pedagog a pak to byl také veliký etik. No a potom vešel do dějin samozřejmě také ve spojení s celou řadou pověstí a mimo jiné především ve spojení s
pověstí nebo s legendou nebo s tradicí, chcete-li, o Golémovi. Je pravdou, že legenda o Golémovi, kterého měl Rabbi Lev údajně stvořit, není vlastně ničím v porovnání s tím, co tento vzdělanec mezi vzdělanci, a dnes by se dalo říci všestranný vědec, tomuto světu zanechal. Já ho především znám jako asi největší rabínskou osobnost, která poznamenala židovskou Prahu. Studuju jeho spisy a učíme se ho. Už jenom ten fakt, že ho dneska studují rabíni a studenti a že ty jeho knihy jsou znovu a znovu vydávané s komentářem a jenom potvrzuje to, co říkám, že to je myslitel opravdu výjimečný. A ještě jedna oblast lidského poznání tohoto neobyčejného muže, který se dožil téměř 90 let, charakterizovala. Hovoří se o ní v souvislosti s audiencí, která se odehrála mezi Rabbi Levem a císařem Rudolfem II. Nebylo to údajně jen tak obyčejné setkání, což mi před pár lety potvrdil vzpomínaný profesor Vladimír Sadek. Neví se, o čem se tam jednalo, ale určitě to nebyly, nebo s velkou pravděpodobností to nebyly nějaké správní otázky nebo administrativní, ale vzhledem k zájmu Rudolfa II. To musely být ezoterní vědy, tedy nejspíš židovská mystika kabala. A co mi o tomto setkání řekne spisovatel, který se rovněž věrohodností či nevěrohodností legendy o Golémovi dlouhodobě zabývá? Vladimír Liška. Pověst stará hovoří o tom, že Rabbi Lev pozval inkognito Rudolfa II., aby si teda Rudolf nezadal, že jde do židovského geta, tak přišel k němu na návštěvu a Rabbi Lev mu tam předváděl různá mechanická zařízení, mezi jinými pověst hovoří o tom, že se jednalo o hydraulické stropy, které se snižovaly a zvyšovaly podle toho, jak prostě byly manipulovány Rabbim Levem. A měla tam být i další zařízení mechanická, nějaké hodiny, které tikaly a mluvily dokonce, a nějaké figuríny, které mluvily, a nakonec není vyloučeno, že něco takového tam bylo, protože už vlastně v antice se mluví o merkurových mluvících sochách a o dalších takovýchto zajímavých vynálezech. Lidská historie je plná různých legend o Golémovi. Ten pražský se však od klasických golémů výrazně liší. Chodí pro vodu, štípe dříví, plní konkrétní rozkazy a především chrání židovské ghetto před násilnými pogromy, kdy Židé byli po celá léta, naposledy ještě v 19. století, decimováni, často i zabíjeni svými spoluobčany. A znovu vyvstává otázka, je možné, aby Golém byl opravdu pouhým výmyslem? Ty návody se zachovaly z toho středověkého chasidismu. To je středověk, 13., 12. století, a tam se zachovaly návody, jak toho Goléma tvořit. A dělalo se to tak, asi se to dělalo, protože že by to byla nějaká ta fikce, to asi ne. Asi to byly skutečně takové návody. Víme už, že Egon Erwin Kiš na půdě staronové synagogy nic nenašel. Víme, že tam nic nenašli ani čeští badatelé vedení inženýrem Ivanem Mackerlem. Že bychom tedy byli s pátraním u konce? Vraťme se tedy znovu ke Kišovi a vraťme se také k záhadnému venkovskému židovi z Haliče, který Kišovi ukázal pečlivě ukrývaný rukopis. 16 osmerkových stran popsaných hebrejskou kurzívou. Říkalo se tu mimo jiné, že Golém žil 7 let a poté, co ho popadl jakýsi amok a hrozilo, že způsobí velkou tragédii, zbavil ho Rabbi Lev s pomocí několika druhů života. Egon Erwin Kiš o tom psal. Když 7krát obešli Golema, zmizel z něho veškerý život a je to jen hromada tvrdé hlíny. Později se ale, jak rovněž stálo v textu, objevili 3 muži. Ti se rozhodli Golema ukrást. Vedle jistý Abraham Chaim, chrámový sluha, který byl svědkem Golémova konce. Ze všeho nejdříve
ho prý měli snést z půdy staronové synagogy a přenést o několik set metrů dále. Teď jsme u Pinkasovy synagogy, kde byl taky svého času golem ukryt. Potom v noci, když se jako nikdo nedíval, tak ho nesli tajně tady bývalou Šepkesovou ulicí, která už dneska po té inscenaci už tady neexistuje, už je to celý předělaný, a nesli ho až do Cikánské ulice. Jinými slovy, 3 zmínění muži chtějí tedy Goléma někde v klidu a bezpečí znovu oživit. Ale kohože to chtěli vlastně oživit? Jedna z možných variant, která je dost pravděpodobná, je varianta, že by se mohlo jednat o nějaký stroj nebo přístroj, předmět tedy vyrobený lidskýma rukama, protože na to existují takové nepřímé důkazy. Ten první pochází z 11. století, kde jistý arabsko-židovský učenec, který se jmenoval Ibn Gabirol, Šelomo Ibn Gabirol, sestrojil podle legendy také golema k usnadnění domácích prací, jak praví legenda, a byl za to inkvizicí obžalován u krále z čarodejnictví. Inkvizice tehdy ho pohnala před královský soud a on se u toho soudu podle této legendy obhájil tím, že golema rozebral na několik částí, aby dokázal, že se jedná o výtvor lidských rukou. Takže golém jako stroj, nebo snad robot. Ale objevuje se tu i další možnost. Já osobně jsem přesvědčen, že takovou odpověď nalezneme někde v parapsychologii nebo v ezoterních naukách. Domnívám se, že ten golem jistě asi byl, samozřejmě, tedy byl vytvářen a zjevoval se, ale ne jako nějaký hliněný paňák nebo živý člověk, ale jako takové duchovní tělo, jako takové duchovní nebo astrální tělo. Víte, taková jeho vize. A jsem proto veden tím, že máme jeden takový analogický příklad z Tibetu. Tam v Tibetu jedna cestovatelka ta zachovala takovou zprávu, že tam někteří ti mágové tibetští vytvářejí jakousi umělou služebnou bytost. Ta bytost dokáží tak nějak jako zmaterializovat, že ona skutečně, i když existuje jen v tom duchovním smyslu, ale proč ne? Já jsem přesvědčený, že i to takzvané astrální tělo se občas tedy skutečně objevuje. Vrátíme se ke 3 mužům. Chaimovi, Sachariovi a Barbirérovi, kteří údajně ukradli mrtvého goléma, aby ho pak v noci odnesli z Pinkasovy synagogy. Podle Egona Ervina Kiše donesli ukradeného goléma do těchto míst, do dnešní ulice Elišky Krásnohorské, kde tehdy jeden ze 3 spiklenců, Barbierer, bydlel. V jednom z domů ve sklepě se pokoušeli goléma oživit, ale bezvýsledně. V zápětí ale začal v Praze řádit mor. Epidemie si prý našla oběti i v rodině zmíněného Barberiéra. Bylo rozhodnuto, golem musí z Prahy pryč. Než budeme pokračovat v další rekonstrukci, vraťme se na chvíli ke 2 hypotézám, které tu už zazněly. Golem jako člověk, stroj, a potom golem stvořený pomocí magických rituálů. Nabízí se však hypotéza 3. Někteří duševně nemocní se svým chováním tomu golemu podobají. Například záchvaty zuřivosti, při které vyvine obrovskou sílu, tak se střídají se staví naprostého útlumu, kdy ten člověk stojí jako loutka bez pohybu, s končetinami v té poloze, kam je nastavíme. Dokonce ten pocit toho mechanické figury mohou vyvolávat jakési automaticky se opakující strojové pohyby, které vykonávají epileptici v mlákotném stavu. No a další takový argument je, že to samotné slovo golem má v té hebrejštině více významů, nejenom ten uměle vyrobený člověk nebo něco nedokonalého, nehotového, ale také člověk mdlého charakteru a dokonce blázen. Samozřejmě tím nechci říct, že by golem obecně, jak je myšlené, že by to bylo vysvětlení pro to blázen. To rozhodně ne, protože ten golem je skutečně jenom nějaký mystický výtvor. Ona 3. hypotéza spočívá tedy v tom, že legenda o pražském golemovi mohla vzniknout zkreslením pověsti skutečného příběhu
O nemocném člověku, dejme tomu epileptikovi, kterého rabbi Lev přijal za sluhu. Ptám se na to docenta doktora Jiřího Hovorky, přednosty z neurologického oddělení Neuropsychického centra Pražské nemocnice na Františku. Já myslím, že s posuzováním zdravotního stavu Golema jste tady úplně na správném místě. V nemocnici na Františku, protože vlastně patří do oblasti židovského geta, čili kdyby dneska Golem žil, tak by potenciálně byl náš pacient. Mně spíše vyhovuje ta verze, která se říká, že to vlastně byl obyčejný člověk, který přesto se od těch běžných lidí lišil. A tam je velmi zajímavá, myslím, verze paní magistry Burešové, která připodobňuje některé jeho vlastnosti, ne náhodou dneska známému Downovu syndromu, který tehdy znám v 16. století samozřejmě nebyl. Které jsou to rysy? Je to teda člověk živý, je to člověk, který má určité fyzické, typické rysy, to znamená, je to člověk s placatou hlavou, širokým nosem, velkými ústy, jazykem, který se jakoby do těch úst nevejde, krátkým, širokým krkem, chodí tápavou nejistou chůzí. Co se týče té psychiky, tak jsou to vlastně lidé, kteří jsou mentálně retardovaní různým způsobem, ale jsou povahy vlídné, pomáhají a mají rádi opakovanou činnost. A to už navazuje na tu legendu o Golemovi, který vlastně pracoval jako sluha ve staronové synagoze a velmi hezky a pečlivě se zde uplatňoval. Zkusme se vžít do tehdejší doby. V židovském gétu náhle zemře chrámový sluha. Sluha, který může sloužit i v době pravidelného šábesu, právě proto, že není žid. Co kdyby se zpráva o této smrti dostala mimo géto? Mnozí bohabojní Pražané by měli novou záminku. Židé chtěli zabít chudáka křesťana. A následoval by zřejmě krvavý pogrom. Tomu je nutné předejít tím, že se sluhovi ostatky tajně pohřbí. Dodejme ale, že opět jde jen a jen o hypotézu. Byl tedy Josile Golem umělou bytostí nebo nemocným člověkem? Nezapomínejme ani na to, že Golem se může z hebrejštiny překládat také jako bláznivý a hloupý, tedy bláznivý a hloupý pepíček. Pro někoho možná přijatelná možnost. Ale pojďme zpět k trojici našich spiklenců, kteří podle legendy měli ukrást mrtvého Golema. Opustili jsme je ve chvíli, kdy se s Golemem vydali z dnešní ulice Elišky Krásnohorské dále. Někde v těchto místech stávala novoměstská věž. Když se podíváme do rukopisu Egona Ervina Kiše, zjistíme, že vlastně tudy měli Golema vést tajně v noci na trakaři někam směrem na Žižkov. Tam, kde dneska stojí televizní věž. Podle Kiše to měla být vzdálenost zhruba 2,5 kilometru. Jsem na někdejším šibeničním vrchu a jdu dále do míst, kde vzpomínaní muži tajně přinesli Golemovi ostatky. A někde tady je tu podle Kiše zakopali. Jdu dále, až se ocitnu u židovského hřbitova. Lépe řečeno u toho, co z něho zůstalo. Byl založen na přelomu 17. a 18. století v době morové epidemie a střídavě se na něm pohřbívalo až do roku 1890. Odhaduje se, že během staletí tu bylo pohřbeno na 3000 lidí. Ovšem pak musela velká část hřbitova ustoupit televizní věži. Ta televizní věž, což je prostě jako je to a hanba, kterou prostě jako ta Praha si ponese a ta naše židovská vůbec konec konců taky, i když vlastně jako za těch komunistů asi nebylo možné vlastně jako se tomu nějak vzepřít pořádně. Čili vlastně jako to bylo vybagrované. To bylo vybagrované a ty pozůstatky, ty ostatky byly přivezený vlastně jako přenesený vlastně jako do toho hřbitova, nebo do té části, která zůstala, která je dneska za zdí. Ale vlastně jako celý ten park, který tam zůstává, tak ten vlastně jako je nadále hřbitovem, protože ty hroby tam jsou. Na dochovaných náhrobcích se pokouším hledat hebrejské přepisy jmen jako Balbierer nebo Sacharia, tedy jména těch, kteří někam se měli kdysi přenést a zakopat tělo Golema. Existovali vůbec tito lidé? Pátrání je marné. Většina náhrobků odtud už zmizela.
Úspěch se ale přece jen dostaví. V knihovně, ano, Balbierer opravdu existoval. A také Sacharia, který, a nejenom podle Kiše, zemřel v roce 1602, tedy 22 let po Golémově stvoření a 15 let poté, co byl zbaven života. Je to však příliš malý důkaz. I když, jak mohl jakýsi halířský žid, který nikdy nebyl v Praze, znát i tato jména a vědět o nich více, než bylo ve spisu o Golémovi, který měl k dispozici. Je tu ale jeden hlavní protiargument. Ta legenda vznikla s velkým odstupem po smrti Rabileva až někdy v 18. století. Ale zase na druhou stranu je třeba říci, že vlastně jako ty zprávy o umělých stvořených nebo vytvořených bytostech člověkem se objevují v Talmudu a já vlastně jako tady spíš vlastně jako než cokoliv jiného vidím určitý předstih toho židovského rabínského myšlení, který si klade otázku, a co kdyby? Jo, co kdyby vlastně jako to bylo takhle? A pak ku podivu vlastně jako když máme co dělat s problematikou klonování, tak najednou tady máme něco, o co se můžeme opřít a co nám ukazuje vlastně jako taky cestu a rizika téhletý cesty. Říká se, že na světě existuje přes 300 000 nejrůznějších alchemistických spisů. Většinu z nich nedovedeme rozluštit. Možná někde tam se právě ukrývá tajemství Golema. Buď jak buď, tato krásná legenda přetrvá zřejmě i další staletí, jako fascinující příběh tajemného, zmizelého pražského židovského getta.